Tak, přátelé, já vás zdravím u dalšího videa. Máme páteček, jo, konečně, vole, konec týdne, jo, konec školy. Takže máme nějaký volný čas, ale co, neprochlastáme to, ale právě se zaměříme na sebe a budeme makat. No, co dneska vůbec nás čeká, nebo jakože mě čeká. No, teď půjdeme do posilky. Minule byly kozy a tricáky, dneska budou záda a bicáky. K tomu bude bonusovka, tu bude krk, na tam takový speciální postroj, takže potom uvidíte ve videu. No a to bude fitko a potom zase dáme nějakou mňamku, nějakou raketu do bulku, jo, protože furt bulkujeme. Furt prostě váha musí jít nahoru, jo, vidíš to, že prostě to furt ještě potřebuje. Nemám ještě tu cílovou váhu, takže co? Musíme žrát úplně jak svině, prostě víš co. No, každopádně, nebudu tady dál okecávat, tady to střihnu a uvidíme se ve fitku. Takže, jsem tu ve fitku, jak jsem říkal, mám záda a bicáky a na záda právě, že začínám už nejvíc síly, tak jdu mrtvolky, jo, spousta lidí to dělá na nohy, já to dělám na záda, protože z toho krásně cítím spodní záda, akorát si po kde ještě dojedu hamstringy, takže dám tady mrtvolky a zase, jo, pojedu jenom 2 série s nejtěžšíma váhama, teď dám první rozcvičovací, takže mám tady 60 kg, já bych se trošku rozjebal a pak půjdem z váhu nahoru. Tak, budeme naložit nějakých 140 a uvidíme, to půjde dál. Na tom 140 a no, tady vlastně můžete to takhle, co jenom takhle bude vidět. Je to krásně nastavený. Tak, důležitý hlavně. Půjdu teď první sérii, uvidíme, jestli to bude zařívací nebo jestli to bude počítat, každopádně důležitý je to jít naplno, no, prostě. Pokud to neroste, nebo ti neroste síla, cokoliv objem, to je vždycky tím, že cítíš špatně, prostě, jo? Nejedeš na doraz a jakmile to začne bolet, tak přestaneš, to je právě špatně. Takže, teď si na to vezmu pás. Jsem jsem dostal na cvičení takový jako háky, takže uvidíme, hele, jak je tady natočení, jako připravený. Tak, žádný vole na to. Výborně, to je první. Tak, už to skoro mám. Nice. Tak. Jo. Když jsem s hákama ještě nepracoval, takže uvidím sám, jestli to je lepší jak trhačky nebo ne. Protože jsem dement a nechal jsem trhačky doma, takže prostě to se dá dělat. Tak pojď.
Tak to nevím už, že hnedka asi při druhým nebo při prvním se mi to povolilo. A mě ta osa kurevsky blbě drží, tady s tím, takže seru na to. A dáme to prostě na vesnička, ať taky trošku ty předloktí ty dostanou trošku zaraz. No, dáme 3minutovou pauzu a začneme první sérii a pak dáme druhou a pak půjdeme zase něco jiného. Potom řeknu co. Dáme nejspíš nějaký decáky, takže asi s ústou něco dáme. No a těch 140 tam, protože prostě hej, bez trhaček jako víc medán, takže to nechám takhle. A jak říkám, zvedneš to 5krát, 6krát a asi to úplně stačí. Máme pauzu za sebou, jo, fakt ty 3 minuty, prostě nepodceňuj to, jo, no to fakt jako potom stojí za to. Jo, když si dáš pauzu minutu, tak prostě nemůžeš čekat, že tu těžkou váhu to se zvedneš, jo. Jedeš super těžké váhy se dlouhou přestávkou a to je prostě ono, to si potřebuješ, takže jdeme na to. No, zvednu daleko víc, jak jsem říkal, prostě na maxka, mám to přes 2 kg, ale prostě, jak mám trhačky, tak to prostě nepadne, jo, takže uvidíme. Tak pojď na to. Já jsem sednu na ty placky. Už jsem to nedržel vůbec, prostě jo, tak mám to přes to selhání, jo. Sice bohužel tady to selhání přijde dřív na předloktí, protože to nedržel, spíš na ty nohy, jo. Takže to je škoda samozřejmě, takže proto určitě doporučuji mít ty trhačky, abys zapil co nejvíc právě, že ty záda s těma nohama a nepřišel o ten výkon právě že díky těm bukům. Samozřejmě cviky na stisk a takové různě to mám, samozřejmě to je jasný, ale to se nedá nic dělat. Takže posíláme pauzičku a dáme poslední sérii a potom se vrhneme na ty becáky. Teďkon, jo, jak jsem říkal, máme ty vicáky, mám tady mé osu, jo, takže budou mé oboluční prostě, pokud máš ty vicáky ještě prostě odpočatný, jsou plný síly, tak prostě potřebuješ, jo, obolučku, pak až to dojedeme právě, že, jo, na ty samotný prostě, na ty samotný činky, prostě jednodučky, jasný? Takže mám tady prvně, jak tady vidíš, mám tady 10 na rozcvičení, zase na rozejbání toho svalu prostě. A pak tam dáme nějaký 15. A zase, jak říkám, jo.
budu tady, jo, nebude to úplně, jak říkáte, čistý, vole, že tady prostě budu stát zafixovaný. U některých opakování si trošku přidám i celým tělem, protože hele, je že těžký váhy a proto u toho kolikrát někdy i zapojíš celé tělo. Jo, protože co chceš, vole. Vyber si, buď budeš vybenej a budeš cvičit 12-20 opakování, a nemusíš být namakanej, kurva, úplně obrovský, ale budeš prostě zvedat těžký váhy. To je ten kód, to je to tajemství, co ty ještě neznáš. Tak a hlavně, důležitá věc. Jo, chlastej u toho tréninku. Prostě pokud nepiješ, přicházíš o nějakou sílu, prostě musíš to tělo hydratovat u toho tréninku. Tak, já jdu na to. Jo, já jsem ten správný úchod, mi to sedělo. Dobrý. To rozumím, jak ujíždí, vidíš to? To jsou takové. Dal jsem roztočku s těmi desítkama. Je to rozjebaný, jo, začátky to je, a teďko nevím na to pravý ořechový. Mám tam 15, ty desítky jsem cítil strašně lehko, takže mám pocit, že dokonce spadnu i na 20. Ale uvidíme, to je zase jo. A jeden to na doraz, vole, to pěkně pálí, jo, ale zase. Vyzkouším to tady, pokud zvednu více jak 6, tak bych to viděl, že přijdu tak o 5 kg navíc. Jo, já jsem to celkem dal, jsem 10 jsem tam bylo, určitě bylo na 6. Takže, tam dáme, mám tam 20 kg, tak tam pěkných 60 kg. Tak, druhá série, 60 kg, takže jsem fakt zvědavej, kolik to dám. Protože já jsem cvičil s 15 vždycky. Teď jsou 15 nějaký lepší, tyhle. Výborný pocit, krásný pocit, fakt, vole. To je přesně pro to, vole. Jo, to bude bolet. To my chceme právě, že. Aby to rostlo, tak to musí i bolet, vole. Protože to bez bolesti nepůjde. Takže. Jo, 40 ta pumpu, vole, ty bicáky. Jo, šlezím se. Jo, jako. Není to špatný, vole. Záda. No, nic, vole, jdu na to piva. To je ono, dostali jsme selhání. To je přesně ono. Vždycky, pokaždé co cvičíš, musíš dosáhnout selhání. No. Radši do toho fitka ani nechod, pokud cvičíš tak, že to začne pálit nebo nějak bolet a ty skončíš vůbec. Žádný takový vlastně. Jakmile to začne bolet, tak ten pravý trénink začíná. Tak, mám tu záda, veslo, taky výborný na záda. No, ale se koukám, mám tam takzvaně, jak se říká, full stack, jo, je tam úplně všechno, co tam můžeš narvat.
Ani to není očistovaný, takže nevím, kolik to je prostě, ale je to na max, takže to je vončka. Zase dáme 2 série a pak dáme jaký bicáky, dal bych kladiva jednoručky, ať to taky trošku pojedeme. Tak jdeme na to. To jsem viděl, ještě nezačnu. Spousta z vás se to vezme, takhle jede, co asi takhle jako, co s těma zadama asi uděláš, co ty nepohybu, že? Já ti ukážu, to cvičím já, jak mi díky tomu právě, že rostou záda a jak se zesiluje. Takže koukej. No, to bez trhaček prostě nemám, ale nevadí, vydržím to. Jo, viděl jsi to právě. To je neskutečný. A zase tady doporučuji se na tady to vzít trhačky, protože pokud nemáš silný ten uchop, nebo nemáš silný do předlokty prostě, tak s těma trhačkama se toho problému zbavíš a neunavíš ti 3 ruce, ale právě, že to ještě víc bude lepší na ty záda, takže pokud nemáte trhačky, určitě na tady to používejte. Tak, druhá poslední série. Tak už to krásně tuhne ty záda, jo? Tam krásná pumpa. A teď přesně to, co chceš. Jakmile z toho tréninku nedostaneš tu správnou pumpu, špatný trénink prostě. Na pumpa. Výborný, ty vole. To je přesně ono. Nic. Jdeme na ty kladiva. Tak, máme ty kladiva. Dám to, nebo teda aspoň dávám ve stoje. Mám tady 20, zase jo, prostě. Trošku si klidně nevadí. Můžu si trošku i tělem. A jdeš vole, škváj, kurva. Už to krásně pálí. Přesně ono, musí to pálit a hlavně koukej, jo? Podíváš? Krásná. Krásná pumpa. Jo, to je ono, vole. To je přesně to, co chci. Přesně ono. Tak. Ty už to vlastně bylo tu hru. Tak, jdem na to, vole.
Tak a teďko drž. Teďko, když nemůžeš, tak to právě podrž, aby to ještě víc pálilo. Tak. Jestli dáme něco na záda, jo, my to známe, ty kladku, a hlavně důležitý je, tam máme váhu, jo, nechytám to ze stran, tam to vlastně jakoby takhle, jo, viděl jsem to, ale viděl jsem to i u sama Sluka, každopádně, ale já to dělal i předtím, ale tak jako, jo, prostě je to efektivnější a hlavně z toho cítím lepší pumpu a prostě je to lepší, takže dáme nějakou váhu pořádnou. Já si něco tady nastřelím. Tak, třeba tohle. A jdem na tu. To jsem toho víc jsem chtěl, takže každopádně do příští série, do té druhé, tam dám platíčko. Hezký platíčko navíc. Ještě jeden, pojď, ještě jeden. Tak. Už nám se zbývá teď vlastně jeden cvik na záda. To dám vlastně, jo, anglicky se tomu říká barbell rows, tak to vlastně jdeš, jo, při té osy. Ale teď dám ještě poslední cvik na bicáček. Teď se hnedka ukážeme. Ten cvik na ten bicák, nevím si, že spousta kluků ho vlastně nezná, nebo vůbec nedělá. Takže kluky, vezmu si šlavičku, dají si takhle jakoby šikmo a jak mám ruky. Vezmeš si jedné ručky, jo, protože to právě, že krásně ten sval protáhneš, protože nám nejdelší tu dráhu právě, že toho cvičení koukej. Takže takhle se vohneš a teď půjdeš krásně. A jdeš, vidíš, jak se krásně ta ruka se to napne. A to dráha, to je nejlepší právě, že na ten dojezd těch picáků, aby si úplně kompletně nezničil. Samozřejmě já, tam nebudu mít desítky, vezmu si tak 15, 20 a pořádně ty picáky dokončíme, abych cípli, aby se klidně utrhli, protože jednoduchý pravidlo prostě, jo. Když chceš být nejlepší nebo nejsilnější, tak nemůžeš cvičit ani tak do selhání, ale do zranění. Prostě musíš se zbláznit. Pokud prostě nebudeš v tom fitku blázen a nebudeš muset cvičit, jako kdyby to byl poslední tvůj den, tak nikdy nejlepší nebudeš. Ty mi věř.
No. Každopádně, přátelé, chtěl bych to tak na 20. Tak. Poslední série vůbec byčáků celkově. Takže, jak jsem říkal před chvilkou, cvičíš, jako kdyby to byla tvoje poslední návštěva fitka. Jako kdyby si už nikdy do fitka nemohl přijít. A proto uděláš co? Budeš cvičit, jako jsi nikdy necvičil. Jako kdyby na tom závisel tvůj vlastní život. Jo, tady mě ujíždí jedna ručka, bo. Protože to je přesně to, co ti potom posune dál. Tak, kolem té 20. A jdem na to, vole. Tak. Mám tady, jo, jak jsem říkal, ty anglické barbell rows. Že takhle vlastně vezmeš, jo? Vezmeš si mé úzké ucho, ne pod hmat, ale nad hmat. Budeš takhle, jo, pěkně těma záda. Hele, uděláme tentokrát ne 2, dám jenom 1, abych ty záda úplně dodělal, abych to krásně to procítil, jo, všechno možný. A potom dám brát tu bonusovku, ten krk, protože ten taky potřebuje, když se na to podíváš, jo, aby byl pěkně pustý. Když tady už mám takovou pumpu na těch bicákách, že tady z toho úhlu už se ani nesáhnu na krk, vole. Nemůžu prostě, nedosáhnu, až takhle musím, tenka. Si nedám to, a je vůbec, vole, nedosáhnu se to. Tak přesně, vole. Vidíš to? Vole. Krása, krása. Jo. A budeš to záda? Kláš? Jo, dobrý. Tak. Myslím si, že by to docela šlo, co? A uvidíme, tak to ještě potom bude vypadat na pózovačce v šatně. Až dojedu tady ty cviky, vole. No tak ten cvik je jeden, teda jako na ty záda. Takže viděl bych to tak, že tam dám 20, k tomu 10, to bude akorát. Takže tady máme ty 20. Tak. Rovnou semka hodím i tu 10. To na to nespadne, už se nemusíš bát. Tak. Tady teďkon tu básu. A 10. A zase upevním to těma držákama, ale mi to zase neujíždělo prostě, jo, takže tak jede. Tak. A jdem na to, vole. Schválně, kolik s tím dám bez trhaček. A teď to pocítíš, pojď. Teď to právě drž. Tak. Nádhera. Máme první sérii. Ještě dáme jednu a jdeme na ten krk. Tak. Na tu druhou.
druhou sérii. Prohybu to. Jinak místo právě že těch barbell rows dělám kolikrát, že ne s osou, ale vezmi si jednu ručku, nebo něco takhle prostě opřeš, jdeš takhle prostě, vždycky jedno křídlo po druhém prostě, jako jo. Tak je to efektivní. Já to vždycky střídám, prostě jednou dám to, protože ono jakoby zase ti to bude nudit, když budeš dělat furt to samý dokola, protože to střídej. Stejný jako když dáš bench, normálně s osou a dáš bench prostě s jednou ručkou, jo? Já třeba ve svém tréninku na kozách, tak dávám oboje dvoje a ta pumpa je potom úplně neskutečná, prostě úplně jak z jiný planety prostě, jo. Ale jakoby je to na tobě, každopádně co ti víc vyhovuje, jak cokoliv. Takže, jde to. Tak, tady to krásně deadliftnu ještě. Tak. Výborný, tak. A jdeme teďkon na ten krk, ten bude úplně famózní zase. Na ten krk nemusíš to dělat tolik, já hned ukážu ten postroj. Zase dáme jednu sérii, aby se to krásně jenom pocítil, aby to stimuloval ten sval. A to úplně stačí pro ten růst, protože samozřejmě ten krk, jakoby, sám si řekneš, k čemu potřebuješ tlustý krk. Je to úplně jednoduchý. Nikde to nevyužiješ jakoby prakticky, ale vypadá to kurva dobře. Prostě když budeš mít velký ramena, jo? Když mít velký ramena, velký kozy, velký pracky a pak teronký krk, vole. Jak to asi vypadá? Vypadáš jak dement. Takže proto můžeš mít, jo, široký krk, vole. Jako Mike Tyson. Jako posraný bulldog, vole. Takový musíš mít krk. Jo, vidíš to? Aťkon ten krk nepotřebuje takovou váhu, jo. Tam spíš jde o to, abys to krásně ten krk procítil a aby to bolelo zase prostě, ale jakoby zdravě bolelo. Takže to provlíknu. Tak. Máme to tam. Jo, a teď krásně pojede. Tak, paráda. Jo. Stačí jako úplně jedna, dal jsem jich 20 a krásně ty krční svaly cítím. Ty jo, jo, to jako, to napumpuješ velice rychle. Takže jako, vůbec, nemusíš dávat 2. Když dáš 2, tak nevadí, jasný prostě, ale stačí úplně 1. Krásně to napumpuješ a jo. Důležitý potom je, když máš třeba doma váleček nebo tak to válečkovat. Jo, masírovat to, aby to prostě, ze začátku to bude dost bolet ten krk, jo. Není na to zvyklý na takové cviky prostě, ale postupem času si zvykneš a uvidíš, že ten krk, když to se podíváš, ten krk se krásně začne zvětšovat prostě a bude široký, krásně a budeš konečně vypadat jako pořádný chlap, vole. A ne jak nějaká děvka s hubeným krkem. Každopádně, tady máme fitko hotový, jo. Ještě semka hodím pozvačku, až budu šatně, ale jinak to tady střihám a uvidíme se doma
doma to ukončím, kde vlastně se s váma rozloučím klasicky. Budu mít určitě nějaký tvaroh nebo nějaké jídlo prostě, jo, protože zase máme ten bulk a s tím zimním bulkem se prostě musí jíst, takže potom se uvidíme u toho jídla. Takže zatím. Přátelé, já jsem už došel domů konečně, jo, a jak jsem slíbil, ukážu vlastně další sváčku vlastně potréninkovou. Mám tady klasicky, jo, jako i v minulém videu, tvaroh, jo, čokoládový, mám tam dokonce navíc teda místo vajíčka, tam mám nějaký ovesný vločky, takže určitě jako fajn. Jo, to pod půl kila s tvarohem nechodím, protože prostě, nevím, pro mě to pak jako nemá smysl, takže tady vlastně to vidíte. Je to takový trošku, mám to připravený vlastně už z rána. Jo, měl jsem to sníst ve škole, ale prostě nějak na to nevyšel čas, takže to aspoň můžu takhle krásně prostě dojet takhle po tréninku. No, každopádně, tady bych to video jako ukončil. Já doufám, že se vám to líbilo a jestli jo, tak určitě dejte odběr, dejte like, popřípadně nějaký komentář. Kdybyste měli nějaké úplně soukromé otázky, třeba ohledně cvičení, nebo tréninkových plánů, nebo jídelníčku, tak určitě pište mi na Instagram, to já vždycky odpovím, takže tak no. Takže mějte se, makejte ve fitku a uvidíme se u dalšího videa.